říkat. Začal jsem mít chutky velké na gitaru. Začal chodit do umělecké školy na gitaru. Teď došla kornmania. Já jsem byl tedy uchvátěný kornom. Prvýkrát počul. No a potom jsme rozdělili v záhodky si taky začátečnický projekt, tak mám to vlastně 2 roky. Tam jsme hrávali v kulturním domě. Takže tam prebehla moja taká najväčšia muzika, občas teda chodím vám starať ešte do nejakých kapel. Do Lomavce, občas, do Kostolišta.